naděje v poezii českých básníků a neb o fenoménu dosti zanedbávaném. Naděje je tematizována v náboženství, v mýtech, v literatuře, v hudbě, ve výtvarném umění i na divadle a ve filmu. Zabývat se nadějí je inspirativní pro cestu do hlubin vlastního nitra jsme bytosti, omezené svou smrtelností, pohybující se mezi nadějí a beznadějí. Na tomto napjatém laně vysíme nad propastí, ale naději nám nevezme nikdo. Nepustíme se jí, ona nás vede k plnosti příslibu věčnosti. Už latiníci věděli, že dokud dýchám, doufám. Bytostmi, které mají pro odhalování fenoménu naděje zvláštní senzorium, bývají básníci. Mysticky nasvícený a prorocky laděný otokar Březina, světící svátky modlitbou duše své a meditacemi, napsal modlitbu za nepřátele. Jak známo v Bibli v Novém zákoně, je převratným momentem ono rozhodnutí nepřátelům odpustit. Zbavíme-li se pomstichtivé posedlosti, záštiplný úzel se rozplétá. Odpuštění je výsostným aktem, který teprve otevírá cestu naději v její plnosti. Ze své vlastní síly nejsme nikdo z to plně odpustit. Jde o hnutí duše, které v běžné psychologii neexistuje v té plnosti a bytostném nasazení. Čin odpuštění je událostí, která se může odehrát jen z moci ducha. Lidská bytost sama se nedokáže zbavit nečisté příměsi, zbytkové zášti a egoistické spekulace, i když odpouští s největší upřímností a opravdovostí. I tam máme své lidské limity. Jsme omezení koneční, vstažení a neabsolutní. Ostatně generální pardon se může odehrát jen z moci Krista, z moci Boží. Tato naděje je pilířem světa. Březina se modlí za ty, kteří čekají v budoucích jítrech na jitra našeho rodu. Tvůrce Vnímá kosmickou naději lidského rodu jde tu o nejhlubší propojení lidstva, lidstva duchovně naplněného a přicházejícího k všudy přítomnému, jehož láska padá jako hořící síra v zahrady pozemské lásky. Zabývat se nadějí je produktivní pro naše sebepochopení. Uvědomujeme si, jak úžasné je spektrum možností či způsobů existence. Velká umělecká tvorba oponuje zvěcnění vztahů. Jestliže druhého neberu bytostně vážně, dělám z něho věc. Zde si promítneme ono osvědčené fromovské být anebo mít pokud s někým toužíme sdílet společnou budoucnost, společnou víru a naději, bytí jako takové je onen bližní pro nás živý, v opačném případě je pro nás odbitý mrtvý. Poetové nám pomáhají hledat a objevovat své bytostné určení metaforou po odhalující ptajemství, na vteřinu se dotknou existenciální hlubiny. Lidskou nouzi i naději básníci zasazují do organické souvislosti s oblastí transcendentna. Kosmickému dění dává smysl odpovědné osobní společenství, nesené láskou a pravdou. Čtenář v dialogu s básníky ukončuje tázání po příčinách, po minulosti a stojí na prahu lidského sebenalezení, pokouší se o sebe přijetí a sebetvorbu. Halasův symbolický kohout plaší smrt. Něčím, co nad smrtí vítězí, je u tohoto tvůrce klenot, jimž je slovo. Velkou českou spisovatelku Boženu Němcovou velebí František Halas v slovi V jesličkách úst naší krásné paní, ty čtoucí zdali výš, z početí lidu, z jeho milování, se zrodila tvá věčnost, již. Cítíte z jeho veršů ten příliv povzbuzení a naděje? Jiří Orten ve svých denících, vydaných pod názvem Žíhaná kniha, vysílá varovný signál. V zemi bez v krajině, kterou minul spasitel, a malý úsměv v zemi, jejíž hřeby jsou nejsiřejší, neboť není těl. Autor prožívá situaci, o níž se domnívá, že je horší, než být o samotě s ukřižovaným Ježíšem, protože kolem Ježíše byla půda sice nepřátelská, ale židovský určená, to znamená nasvícená. Zde bylo možno počítat s odpovědí a nějakým podáním ruky, to Orten se vidí v zemi, kterou spasitel minul a která je tudíž jakoby vydutě prázdná, protože tu dokonce schází těla, jež by mohla být přibita na kříž. Jde o úděsnou vizi, která evokuje situaci naprosté prázdnoty a nesmyslnosti, což je jakási Golgota na druhou. Co je ostatně horší, než když na nás zývá nicota, čili naprosté opuštění Kristem a Bohem samotným. Karel Kryl ve své pětě je drastický a ironický. V rohu náměstí, kousek od nádraží, pod černým baldachínem, komínem vytvořeným, nemá bolestí, stála nad drenáží, Madonna s mrtvým synem umučeným. Stojíce upěty, kouzly cigarety, až na psem žízeň hnali kilometr klusem. Kuplety z kabaretu zpívali pro pětu, a když je dospívali, Otřásli se hnusem. O to víc na nás dýchne touha po naději, která z těchto emocionálně silných řádků vyzařuje. Verše sice vykřikují hnus, odpor, zdevalvované lidství, křivdu, ale pod tím vším je skrytá nota, která naznačuje, že člověk žije tenonkým pramenkem naděje, kterou si nedá za žádných okolností vzít. V podvědomí básníka je zasazeno hluboké vztahování se k Madoně s mrtvým synem na kolenou. Cítíme vnitřní vazbu se slovy Matoušova Evangelia. Ivan Diviš ve svých žalmech znechucen vidinami krematoria prosí, spíš mi pošli vidinu Ježíška, spícího ho dosud v útrobě pany po výčitkách a deziluzích týkajících se vlastní osoby a jejich postojů vykřikne ze dna duše. Nevím, jak na to. Nevím, jak na to. Dej mi někoho obejmout. Vlož píseň do mých úst. Uskuteční se, dostav se už dnes, už dnes v poledne, abych všechno pustil z rukou a zajásal. Zajásal a všichni se mnou. Vnímáme tu korespondenci mezi jeho verši a biblickým oddílem Matoušova Evangelia. Ve své teorii spolehlivosti Diviš potom napsal, myšlenka, že Bůh existuje, je právě tak děsivá, jakože neexistuje. A obojí je mimo veškerý pomysl. Co spojuje jmenovanou pětici českých básníků? Tyto velké umělecké osobnosti se vyjadřují k naději nejen běžně literárně, ale jejich textem proznívá i hluboká existenciální nota. Jmenovaní čeští mistři slova nám vlévají ducha naděje skrze vlastní hledání a víru prostřednictvím královny poezie. Ona je vanutí, vstup do čtvrté dimenze. Věci jsou zvláštně nasvíceny krásou, na zlomek vteřiny se dotýkáme posvátna a cítíme pokorný úžas před absolutnem.